Milé divačky, milí diváci, máme tady 12. měsíc s covidem, máme tady více než milion nakažených. Máme tady 40 programů pro postižené podnikatele, OSVčka a živnostníky. A máme tady 8 měsíců do voleb. I to jsou čísla, kolem kterých se bude točit dnešní rozhovor s Pavlem Sehnalem. Dobrý den. Dobrý den, dobrý den diváci. Jak to vypadá s polní nemocnicí v Letňanech? Tak s polní nemocnicí v Letňanech to vypadá tak, že komunikujeme. Volal jsem panu Primulovi, bývalému ministru zdravotnictví. Neb jsem zase tak jako poprvé dostal se nejdříve k té informaci v novinách a pak teprve nám doputoval oficiálně, že nemocnice polní v Letňanech bude končit. Co nabízíme my jako výstaviště? Já jako občan mám pocit, že čísla neklesají, že to riziko té nákazy ještě není zažehnáno. I v kontextu toho, že máme tady britskou mutaci, ta je rychlejší 1,7-násobně, možná přijde další, která bude trojnásobně rychlá. A já říkám, že by bylo možná dneska předčasné tu polní nemocnici rušit. Ale nabízím ekonomickou variantu panu ministrovi Blatnému. Říkám, sestěhujme ten inventář té polní nemocnice, sestěhujme ho z těch 15 000 metrů čtverečních, sestěhujeme to do jedné haly, kde ten materiál uložíme, bude to na 1 000 až 2 000 metrech čtverečních. Úměrně tomu klesnou náklady, jednak náklady provozní, ale i náklady na pronájem, takže uskladněme tam ten inventář a budeme mít připraveni. Pokud by se situace zhoršila v České republice, tak v jednotkách dnů jsme schopni zase zpět ty postele umístit do haly. Zatímco pokud ten materiál odcestuje zase do těch úložen, do těch armádních skladů, tak zase to trvá 3 týdny, než se ten materiál navozí. Jsou to 300 tun materiálu, rozmístí ho. Tak říkám, pojďme racionální cestou, zmenšíme plochu polní nemocnice na nezbytné minimum, abychom tam ten materiál uskladnili a čekejme. Bude-li potřeba, za 2 dny postavíme polní nemocnici rozmístěním lůže. Nebude-li potřeba, můžeme ten materiál odvést. Je tato varianta ve hře? Ta varianta ve hře je, dnes platí zhruba 400 tisíc korun denně nájem nemocnice na Bulovce, ale ten nájem by klesnul třeba na symbolických 40 tisíc korun, symbolicky z toho pohledu, že bychom opravdu redukovali tu nájemní plochu. No nicméně ten problém, jak se ukazuje, vůbec není ekonomický. Ten hlavní problém je v tom, že nejsou lidské zdroje, nejsou lékaři a sestry. A to už jsme viděli na podzimné, že je málo lékařů. Komunikoval jsem se svým smluvním partnerem nemocnicí na Bulovce, panem ředitelem Cvačkou, a pan Cvaček říká, já vlastně pro tu polní nemocnici nemám vůbec žádné kapacity, dokonce pro mě nová až překvapivá informace říká, my tady přímo v areálu nemocnice na Bulovce máme 150 nevyužitých lůžek, na které nemáme lékaře. A když s ním teda konverzuji a říkám teda, tak vlastně kudy vede cesta, on říká, ten problém je v tom, že naše současné předpisy na 25 lůžek potřebují 10 sester a 4 lékaře. Ať to teda přepočítám na tu variantu nemocnice, je tam 500 postelí, bylo by potřeba 200 sester a 80 lékařů. A tyto lékaře nemocnice na Bulovce nemá. Tady, řekl bych, vláda udělala dobré rozhodnutí, že včas a správně rozhodla o polní nemocnici. To si myslím, že bylo včasné a správné řešení, ale neudělala tu druhou polovinu toho řešení, aby ten celkový kontingent, tu potřebu těch lidí, aby řekli, na těch 200 sester a 80 lékařů se ty jednotlivé nemocnice složí tímto klíčem a aby jednotlivým nemocnicím uložila, kolik těch lékařů mají připravit pro potřebu služby v té polní nemocnici. Říkáte, že vláda udělala dobře, že včas rozhodla o polní nemocnici. Nicméně, kdo s tím na jaře přišel s nápadem mít v Letňanech polní nemocnici? Tak s tím nápadem, řekněme, přišly jiné státy v západní Evropě, které postupně ty polní nemocnice budovaly. Některé využily, některé nevyužily. A takže vlastně ta česká vláda, asi bych řekl správným způsobem, koukala se, jak to dělají v ostatních zemích, tak i tak rozhodla tady v České republice. Samozřejmě ta naše komunikace výstaviště s vládou je problematická, že my si nejdříve přečteme to rozhodnutí v novinách a teprve potom vlastně s námi komunikuje to ministerstvo. Stejně tak to bylo teď, když se rozhodlo o ukončení té polní nemocnice, zase se nejdříve dočteme v novinách a pak teprve se dovoláme toho patřičného ministra nebo náměstka. Čili jste dalším subjektem v České republice, který si stěžuje na komunikaci vlády. Ano, ale když se vrátím k tomu hlavnímu meritu věci té polní nemocnici, jestli má nebo nemá zaniknout, tak teď se zdá, že je jakoby nepotřebná, ale ten důvod není ekonomický. Prostě ten důvod je čistě a jenom prakticky v tom, že nejsou ty lékaři.
otázka, zda a kdo může změnit ty předpisy, aby teda na těch 25 lůžek bylo potřeba 10 sester a ty sestry třeba mohly být zmenšeny, že ne 10 sester, ale třeba jenom 6 sester a 4 nějací dobrovolníci. Konec konců já sám v hotelu mám spoustu pracovitých žen, které umějí převlékat postele, ty pokojské, máme tam lidi, kteří umějí roznášet jídlo, takže taková ta činnost té sestry, která není přímo odborně spojená s tím výkonem toho lékařství, ale je to ta obsluha toho pacienta, to by nepochybně zvládnul za školený personál, tak ta odpověď je, tomu brání dnešní předpisy a ty předpisy může změnit kdo? Vláda svým krizovým opatřením v rámci nouzového stavu, může to udělat i dobrovolně lékařská komora dočasným rozhodnutím. Tím. Tady máme dnes už 1 milion lidí, kteří prošli covidem, možná, že v praxi 2 miliony, ne každý se včas přihlásil, a jenom 250 tisíc očkovaných lidí. Je to souboj s časem a ta rychlost postupu těch nových mutací virů může být značná. Říká se, do 2 měsíců to tady ovládne britská mutace. A možná do půl roku to bude nějaká nová, a teď nechci říkat tu zemi, a nějaká nová mutace, která může být zase dvojnásobně rychlá než ta předchozí. Takže já si myslím, že není dobojováno, dokud nebude proočkováno. A bohužel sama vidíte, že ty čísla, která nám vláda předkládá v tom očkování, nejsou dobrá. Pojďme si to shrnout. Polní nemocnice v Letňanech má končit ze dvou důvodů. Ten první je ekonomický a vy, Pavel Sehnal, který tam má v pronájmu ty prostory, říká, můžu jít s cenou dolů. Je to tak? Ne, ten důvod je jenom jeden a jeden jediný, a to je, nemáme pro tu nemocnici lékaře. Dobře, kdyby ten důvod byl ekonomický, protože to vyplývá z toho, co prohlašují. Tak by se dal vyřešit. Ale protože není ekonomický, skutečně je to o tom, že tady ta vláda nestanovila tu povinnost jednotlivým nemocnicím, kolik lékařů by jednotlivá nemocnice měla vyřešit. Zpátky vraťme se k té ceně. Kdo cenu stanovil? Kdo cenu stanovil za ten pronájem? Cenu stanovilo ministerstvo zdravotnictví v dohodě s kolegy z výstaviště, ale opravdu, byť to tak může vypadat navenek a občan je tady možná maten tím zájmem o tu cenu, prostě není to otázka ceny. Kdyby ten důvod byla cena, tak Pavel Sehnal? Najdeme způsob, jak tu cenu snížit, například na symbolický jednotky desítek tisíc korun. Ten důvod patrně není cena, ale je nedostatek personálu, takže navrhujete? Tady musíme apelovat všichni občané. Říkáme, vládo, konej, vládo, chovej se zodpovědně. Takže z tohoto pohledu ta vláda udělala to rozhodnutí polní nemocnice, ano, ale nedodala k tomu ten personál. Tak pokud ta vláda má pocit, že kapacita nemocnic není dostatečná, že není připravená na to, aby pojala více těch zákazníků, při případném rozvolnění, a já jsem pro to rozvolnění, tak v tom případě ta vláda musí udělat kroky, aby ten personál nabral zahraniční lékaře, změna vnitřních předpisů, nábor dobrovolníků, nebo nemusí to být dobrovolník jaksi ve smyslu zadarmo, ale prostě civilní pracovník, který by byl poučen k tomu, aby uměl převlékat postele, aby uměl obsluhovat nemocného pacienta, donést mu jídlo, odnést to špinavé nádobí. To skutečně nemusí v těchto bojových podmínkách nouzového stavu dělat zdravotní sestra, může to dělat pro školení personál. Pokud je letňanská nemocnice takhle připravená, není škoda ji ničit? Rozebírat? Tady ten můj názor je v podstatě ve shodě s panem Primulou. Pan Primula je stejného názoru, jako já, říká, je to předčasné. Prostě počkejme na vývoj té pandemie. Je teďkom stav takový, kdy nikdo z nás nevíme, bude stoupat nebo klesat počet nemocných. Ano, je to předčasné. Pan ministr Blatný se domnívá, že ten stav uřídí, že už ta čísla nebudou stoupat. Takže on jde touto cestou, raději ještě přitvrdit, aby ta čísla nestoupala. Já jsem názoru jiného, já se naopak dneska domnívám, že to přitvrzení je dramatické, zásadní, až zbytečně vysoké, protože jsme na číslech, kdybychom si dokázali zvládnout možná až dvojnásobná čísla, tak bych si viděl i prostor k drobnému otevření dalšího sortimentu. Kde je podle vás nejhloupější, nejméně systémový počin vlády k tomu, jak pomáhá, respektive nepomáhá podnikatelům zasaženým pandemií? Tak podle mě ta vláda měla postupovat tak, že měla udělat selekci. Říct, toto jsou drobní, malí živnostníci, soukromníci, drobní podnikatelé a pro ně tady je nějaký program a ten program v podstatě známe, to je ten program Antivirus, Antivirus Plus a tak dále, nájemné. A potom jsou společnosti střední velikosti, to znamená ty, které mají jednotky stovek milionů obrat,
a ty potřebují programy jinak koncipované. A pak jsou samozřejmě ještě velké společnosti, řeknu nad miliardu obratů, to můžou být cestovní kanceláře, prostě větší firmy, které také byly odstaveny v důsledku krizových opatření vlády a ty by potřebovaly letecké společnosti příklad. Ty by potřebovaly úplně samostatné programy. Takže já mám ten pocit, ta vláda se zaměřila. A známe vláda, to jsou politici, to znamená, to jsou lidé, kteří směřují k tomu, aby neutrpěli její voličské preference, tak se zaměří pouze na tu nejmenší skupinu a tam se jim snaží, možná by někdo mohl říct, zacpat pusu tím, že řekne, my vás nějakým způsobem jsme zachránili, ale pak je tady ta poměrně velká, z hlediska hospodářského významu, velká skupina těch středních firm a u těch o ty není postaráno. Ta evropská legislativa hovořila o 800 tisících eurech, teď byla zvýšena na 1,6 milionů euro, ať to převedu do korun, z 20 milionů na 40 milionů korun. A to je maximální výše podpory. Ale to není pro tu střední firmu? To je pro tu střední firmu, a dokonce ne pro jednu, ale pro celou skupinu firm. Takže pokud máte, řeknu, 40 hotelů a ne jeden, tak pak to je vlastně 1 milion korun na jeden hotel. Pokud máte více firm v té skupině, které jsou taky zasaženy, pořád se ta kvóta těch 40 milionů dělí mezi ty firmy. Takže pokud na mém případě mám 65 firm, takže kdybych to podělil, je to 700 tisíc korun na jednu firmu, no to je částka, která vydrží asi na 14 dnů. A ty firmy jsou odstaveny, například Aquapark už od března loňského roku, téměř rok. Takže ta pomoc v tomto smyslu pro tu středně velkou firmu je úplně v jednotkách procent, úplně nicotná. A pořád se tady hledá nějaká zbytečná legislativa a různé druhy covidů. Prostě pro tu střední skupinu by se mělo říct, pro malou jsou covidy, covid nájemné, covid ubytování a tak dále. A pro tu střední skupinu by se mělo říct, ano, platí tady krizový zákon, paragraf 36, my státu odškodníme a ty nám podnikateli dodej účetní doklady a tak dále. A budeme se o tom bavit, jestli odškodníme taková procenta stažeb nebo jiná procenta stažeb. Já třeba říkám, že procento stažeb je trochu zavádějící, že bychom vždycky od těch tažeb měli odečíst ten materiálový náklad, protože když někdo těží uhlí a přestane ho těžit, tak má jiné tržby, než ten, kdo pracuje ve službách. Ale prostě najít ten vzorec, který by byl v tomto smyslu použitelný, a u těch střední velkých firm se bavit o těch procentech stažeb. A u těch velkých mamutích firm nad miliardu obratů, tam je to individuální samostatné řešení podle jednotlivých nomenklatur, podívat se na ten obor, říct, toto jsou dopravní firmy, tohle jsou letecké společnosti, tohle jsou cestovní kanceláře a s každou z nich se snažit dohodnout, prostě vymyslet ten model, jak je podpořit. Vláda myslí na zaměstnance, na důchodce. Vy jste teďka říkal, jak by měla myslet na střední podnikatele. A kde jsou ti malí podnikatele, malé firmy, rodinné firmy? Ty mám v té menší kategorii, to znamená, ještě jednou možná ten závěr, to znamená, stát by měl kategorizovat malá firma s nějakým obratem a podobně, a pro ty máme různé druhy covidu, covid nájemné, covid gastro a tak dále. Pak je střední firma, tam by měl být ten přepočet přes velikost tažeb, respektive tažby očištěné od přímé náklady, a pak jsou velké firmy individuálně pro jednotlivé sektory. Letecké firmy, které mají 99% propad, tak ty prostě opravdu nemají šanci, bych řekl, přežít bez nějaké státní pomoci. A tady zase už narážíme na tu evropskou legislativu. Tam je potřeba vyjednat výjimku z té evropské legislativy, ale ono to možné je, ten stát o tom může rozhodnout a musí si to v té Evropské unii schválit. Takže pro ty malé ta legislativa je, pro ty velké ta legislativa není automatická, ale je potřeba ji individuálně stanovit a nechat si ji odsouhlasit takzvaně v Bruselu. To, že legislativa je, neznamená, že se v ní vyznají, že je udělaná smysluplně a že ti malí podnikatelé, živnostníci a rodinné firmy neživoří. Teď jste to i správně řekla, v té kategorii soukromých živnostní, v té kategorii malých firm, tam ta legislativa je potřeba, by byla jednoduchá, aby každý pochopil, ale u těch velkých firm, co mají ve stovkách milionů obrat nebo v miliardách, tam už ta legislativa klidně může být složitější. To jsou firmy, které mají interní nebo externí právníky, mají nějaké účetní firmu nebo účetní oddělení svoje, takže tam jsou schopni kvalifikovaně dokládat výši nákladů, výši tržeb, které měly v předchozích obdobích. Takže pro ty malé, jednoduchý, intuitivní způsob, jak tu škodu uplatňovat nebo požádat o jí náhradu, u těch středních a velkých firm
sofistikovaný, ale splnitelný program, který umožní té firmě říct, takovéhle jsou naše náklady na nájemné, elektřina a tak dále, pojištění té firmy, tolik jsou mzdové náklady a stanovit pravidla, která by byla aplikovatelná na tuto střední a velkou. Vy máte řadu firm. Jak se vám daří čerpat státní pomoc v současné době? Ty pomoci se daří čerpat. Daří se čerpat ty, které jsou vypsány, tak ty se daří čerpat. Ty všechny formy zaměstnanecké podpory, antivirus, A, B plus a tak dále, ty se daří čerpat ten stát. Protože máte ty právníky, kteří se vám o to postarají. Protože máme to zázemí těch lidí, kteří umí tu dodat. Děkuji za upřímnost. A co třeba vy a home office? Jak se díváte? V jednom případě jsme třeba nepožádali a požádali jsme o 6 dnů později, protože naše pracovnice na tom personálním oddělení onemocněla covidem, tak teda tam nebyla. Podali jsme to pozdě a to ministerstvo práce a sociálních věcí tu naši žádost odmítlo. 1,6 milionů korun. A tady si myslím, že to už jako nepřiměřená přísnost, že oni říkají, vy jste to podali po lhůtě. My jsme dokládali nemocností té pracovnice, která tu mzdovou agendu zpracovává. A říkám si, tohle není fér, protože prostě nikdo jiný do těch systémů, bych řekl, mzdových výpočtů, prostě nemá přístup. Je to pár vymezených lidí v té firmě. Pokud ona onemocněla, současně uvrhla do karantény ty ostatní lidi kolem sebe, nebyl, kdo by ty mzdy zpracoval, a přihlásili jsme se o 6 dnů později a přišli jsme o podporu ve výši 1,6 milionů. Psali jsme dopis paní ministryni, dostali jsme odpověď zamítavou. Prostě lhůta byla překročena. Zažil jste si to, i když pro vás 1,6 milionů rozhodně není taková rána, jako když tuhle částku nedostanou. Pro každého jsou to peníze, pro každého. Ano, ale pro ty malé firmy, které mají v těch milionech obraty, je to opravdu smrtící. Ale zpátky k mé otázce, jak je to s home office u vás? Osvědčili se, nezneužívají toho vaši zaměstnanci? Jak to kontrolujete? Já osobně nejsem příznivcem home office, protože ty lidé přeci doma z mého pohledu nepodají stejný výkon jako v práci, protože do té práce přijdou, jsou na tu práci koncentrovaní a podobně. Ale ta doba dnes to neumožňuje v plném rozsahu, takže třeba v pojišťovně ti lidé jsou na home office, pracují na dálku, pracují s těmi dokumenty. Určitě se tahle home officeová doba samozřejmě ukáže i možnosti a potenciál té firmy na úspory, že najednou se ukazuje, že spousta práce třeba byla zbytečně administrativně, se dá zjednodušit, takže ukáže to nějaké úspory, ale poprvé řečeno, my zaměstnavatelé už se zase těšíme na to, až se nám ty zaměstnanci vrátí do těch kanceláří, protože i ta vzájemná konzultace mezi těmi zaměstnanci, byť je to účtárna třeba, tak má zaúčtovat zahraniční fakturu v němčině, druhá je v angličtině. Ona si potřebuje přivolat třeba někoho z toho obchodního týmu, protože ne všechno z té faktury je třeba zřejmé. Mm-hmm. Takže když si může zavolat to člena obchodního týmu, aby tu fakturu vysvětlil, protože je v němčině a ta paní účetní třeba umí ten jazyk, ale neumí ho tak dobře, jak ten obchodní, tak potřebuje tu konzultaci. Tak v tomhle smyslu se ukazují ta slabá místa. Co se týká výroby, home office nepřichází v úvahu. Nikdo si nevezme domů obráběcí stroj, střikovací list, takže prostě z hlediska výrobních továren je to úplně prázdný pojem, prázdná množina, tam o tom nemá vůbec smysl uvažovat. První únorový týden byl pro vás náročnější, protože padlo, nevíme, nakolik finálně rozhodnutí ohledně Letňan, takže jste byl i v řadě médií, ale také první únorový týden padl verdikt Ústavního soudu. Týká se vás to nějak? Tak to se týká nás všech občanů, který bychom chtěli žít v krásné společnosti, který bychom chtěli mít chytrou vládu, který bychom mít chytrý parlament, aby dobře rozhodovali. A teď je tady usnesení Nejvyššího soudu, ústavního soudu, opravuji se, a najednou ta pravidla budou jiná. Šťastné, nešťastné rozhodnutí, za mě správné rozhodnutí, protože přeci jen tady to znevýhodňování Dantovou metodou bylo, že ta strana, která vyčouhla více v tom volebním výsledku, tak pobrala ta křesla na úkor těch menších stran. Takže to, že vyskočí z toho zákona pryč ta Dantova metoda, si myslím, že je správné. Byť chápu ty autory toho zákona, že se snažili hledat nějaký model, který by naopak toho vítěze povýšil. Co to přinese za důsledky? Nevíme přesně, jak ten nový volební zákon bude, ale v každém případě umožní proniknutí do toho parlamentu většímu počtu politických stran. A já si myslím, že to je dobře, že to povede k profesionalizaci té sněmovny.
Dneska ty velké politické strany mají ty stranické aparáty a podobně a je tam strašně málo lidí s nějakou běžnou praxí. Jsou to politici, tak já jim říkám, čistokrevní politici, strávili roky a roky v těch politických strukturách a přináší si tam tu zkušenost politickou, ale ne tu lidskou z těch pracovního prostředí. Takže tím, že se vlastně tak ty kvóty, že se poníží, že i menší politické strany, které jaksi nemají tak rozvinuté ty stranické aparáty, ale naopak združují profesionály v rámci té oblasti, a teď je to otázka, jestli to je třeba agrární politika, nebo jestli je to zdravotnictví a podobně, tak najednou profesně kvalitnější. A jim se to umožní ten přístup do toho parlamentu, takže snad nám to ten parlament jaksi vylepší v tom, že tam bude méně těch kejvačů, těch, co kejvají těm svým stranickým šéfům, a více těch odborníků, které té problematice opravdu rozumí. Což je to šéfům? Já se bojím, že kolikrát je to stranickým majitelům, že jo? Možná, že majitelům těch politických stran. Co se týká ještě dalšího efektu, bude-li ten parlament takhle poskládán, řekl bych více barevně, bude-li přece rozmanitější z hlediska názorového spektra, myslím si, že to přinese i jeden efekt, že ta vládnoucí politická síla, ta vládnoucí koalice, tvořená těmi vedoucími politickými stranami, bude mít to rozhodování obtížnější a bude muset více tolerovat a přijímat názory těch opozičních stran, aspoň v tom rozsahu, že když je to dobrý návrh, tak prostě ta vládní koalice bude muset přijmout, protože by tu u té vlády dlouho nevydržela. Takže ta důvěra v tu vládu bude křehčí a bude tudíž nutit tu vládnoucí stranu, aby více akceptovala ty dobré návrhy z té strany těch opozic. Takže ten současný volební zákon, pokud ta strana chce maximálně využít, hovoří o tom, že místa na všech kandidátkách ve 14 krajích znamená obsadit tam celkem 400 lidí. Už tady vidíme tu nesmyslnost, že na kandidátce máte 400 lidí, ale v parlamentu jich je 200, takže i kdyby někdo vyhrál celé kdyby vyhrál volby, 100%, tak stejně o 100%. Lidí zbyde. Ano. Takže v tom je ta nesmyslnost. Kdyby teda ta Česká republika byla jedním volebním okrskem, tak ta kandidátka by měla 200 lidí, ale už i třeba to 30., 40. místo na té kandidátce té velké politické strany by bylo účinné, z hlediska to je ta šance dostat se do parlamentu by byla. Ale té velké politické strany by to umožnilo jednu věc, že by tam mohla dát v těch předpokládaně volitelných místech by tam mohla dát lidi, kteří rozumí zdravotnictví, lidi, kteří rozumí zemědělství, kteří rozumí průmyslu. Takže by taková pomyslně stínová vláda už by tam mohla být na vrcholu té kandidátky a bylo by velmi pravděpodobné, že se ty lidi v tomto smyslu, ti odborníci do toho parlamentu dostanou. A dneska tu možnost nemají, protože těch 14 kandidátek ve 14 krajích je o tom, že tam má tu šanci prakticky jen ten lídr a ten lídr je ten, kdo na sebe nalapá největší počet voličských hlasů. Člověk z nemocnice, lékař, primář a tak dále, učitel základní školy, mateřské školy, prostě taková všeobecně osoba požívající všeobecné důvěry. A pak se sejdou v tom parlamentu a je tam přebytek lékařů, učitelů a najednou tam vlastně chybí nějaký zemědělec, protože ten byl třeba někde níže na té kandidáce, protože o něm nikdo neví, zatímco o řediteli školy ví kde kdo. Takže to vlastně těm politickým stranám neumožňuje poslat ty správně složené poslance do té poslanecké sněmovny. Kdyby tady byla ta jedna poslanecká kandidátka pro celou Českou republiku, tak potom by se ty strany skutečně mohly vyprofilovat a dát do těch volitelných prvních 10-15 míst tam dát odborníky, a jak jsem říkal, na ty jednotlivé nomenklatury, takže mohli by tam být z agrárního sektoru, možná i třeba z obrany lidé, prostě, kteří se tom vyznají, podnikatelé. Ta konzistentnost té kandidátky by byla o tom, že by tam ty jednotlivé odbornosti byly zastoupeny a pokud ta strana uspěje v tom předem odhadovaném rozsahu, tak by tam za ní odcházeli lidé, kteří by do těch jednotlivých poslaneckých výborů odcházeli, ale do zdravotního by šel lékař, do agrárního by šel člověk, který pracuje v tom zemědělství, má s tím zkušenosti. Takže bylo by to opravdu k kultivaci, k zlepšení té poslanecké sněmovny. Pavel Sehnal by hlasoval pro, aby byl jeden volební okrsek celá Česká republika, je to tak? Pavel Sehnal, občan, by takhle hlasoval. Dobře. A Pavel Sehnal se dívá jak na to, kdyby měl kandidovat? Samotná strana nebo více malých stran spojených v koalici, aby měli větší šanci? Tak zase stejná predikce toho, cílem je, aby jsme měli
chytrou vládu, aby byli chytří lidé v parlamentu. Takže jakýkoliv krok k tomu, který vede k té profesionalizaci té sněmovny, je správný. Takže za mě koalice nechť má tolik politických stran nebo politických hnutí, kolik jich uzná za vhodné, protože právě o tom to je. Některá politická strana má ve svých preferencích ekonomická čísla, ekonomiku, to znamená daně, změny účetních metod a podobně. Některá zase má ty změny v oblasti životního prostředí, které by chtěla prosadit. Takže mně připadá, že ta koalice, která by vznikla třeba mezi menšími politickými stranami a nebyla by přehršel těch procent, ale stačilo by těch 5%, tak prakticky se složí 5 politických stran s 1%, ale každá má specializaci v jiném oboru, chce něco jiného prosadit, životní prostředí, průmysl a tak dále, tak by to generovalo zase ty oborově odborně zdatné lidi do parlamentu. A to je ten cíl, který bychom my jako společnost chtěli vidět. Volby by tedy měly být za 8 měsíců. Dohodnout se do té doby politické strany na novém volebním zákonu podle vás? Ano, dohodnou, a obávám se, že bude trošku kopírovat ten současný. Takže asi ty kvóra pro ty koaliční strany budou ponížená, že to nebude 5, 10, 15, ale bude to 5, 7, 9, možná cosi podobného. Protože samozřejmě ten, kdo tvoří ty zákony, to jsou ty velké politické strany, a ty se snaží tu legislativu udělat tak, aby jim vyhovala a znevýhodňovala ty malé. Takže tady si opravdu vážím toho rozhodnutí toho ústavního soudu, že teda tu legislativu změnil tímto svým rozhodnutím. Škoda, že nezavázal tím rozhodnutím ten parlament nějak, například, že prostě ty koalice bez ohledu na počet stran budou mít vždycky 5%. Kdyby to v tom verdiktu, v tom rozsudku ústavního soudu bylo, prostě zjednodušilo by ta jednání v parlamentu a trvale by to postavilo do rovnocenné polohy ty malé politické strany. Nicméně Pavel Sehnal vítá rozhodnutí ústavního soudu ohledně voleb a zákona. Ano, je to rozhodnutí směřící k větší míře demokracie a k větší míře svobody pro nás občany a současně k tomu, abychom se nám lépe žilo tím, že naše vláda a náš parlament bude sestaven z moudrých a zodpovědných lidí. Děkuji vám. Naschledanou. Naschledanou a hezký den vám všem divácím.